Kamarádi, já vás všechny zdravím. Slíbila jsem vám, že vám dneska ukážu, jak se vyrábí karakol, karibská mušle. Takže jsem tady teďka v této přírodní dílně. Tamhle jsou ženy, olá. A tady jsou muži. Tak, a jdeme na to. Tady je tatiko. A tatiko, donde viene este caracol? En la mar, lo encontramos la mar. Sí, pero donde? Aquí o lejos? Sí, en República Dominicana. Sí, Bauruco. Takže, tahle ta se našla zde v Bauruku. Tatiko vám teď ukáže, jak se udělá z tyhle mušle takovýhle kousek. Ten kousek se už připravuje na kuličku. Podívejte, jsou různě široký, vidíte? Podívejte, tady máme hezčí a zase není tak široký, jo? Takže tady už se brousí, ale my teď přejdeme k tomu, abychom ukázali tento karakol. Takže tento karakol está fuerte o no mucho fuerte. Takže tady se dostává to lambí, z toho vylejzá ten tvoreček, z tohohle otvoru. A tady je ta mušle. Ahora me dice tatico, donde tú lo cortas para hacer bolitas, por ejemplo. Aquí hay primero, aquí. Ahí. Řádně to smrdí, protože tam je samozřejmě práce s práchem. Tak, není to jednoduchý. OK, takže jste viděli, že se to musí, podívejte, espera, muestra, takže podívejte, jak se to tady musí řezat, aby se došlo k tomu bodu, kdy ta mušle je nejsilnější, jo, a každá částečka se musí vyříznout, obrousit a udělat z toho tu práci, kterou pak vy vidíte jako kuličky, které jsem vám nabídla. Teďka těch pár, ale teďka budou růžové, jo? A tady musí se tahle růžová dostat do toho správného bodu, aby to mělo ten krásný, tu krásnou kresbu. Takže není to jednoduché. Poner, mira, hacer un diseño, porque la caracol tiene un diseño. Tú necesitas mirar, o cómo tú lo haces? Diseño, primero cortamos aquí. Takže nejdřív se to uřízne. Ptám se na to, jak dostanou tu kresbu. To mě na tom fascinuje. OK, i después? Este lado utilizamos. Takže tahle ta část se odřízne, i después qué? Y depende para lo que quiere la persona, un corazón o bolita. OK, záleží, jakou formu si přejete. On se, jestli to je tenčí, udělá se srdíčko, pokud to je silné, udělá se koule, kulička, sférka. Aquí, que se va a hacer? Aquí. Aquí vamos a hacer bolita. Aquí. Takže, drazí, podívejte, tady v tomhle bodě se budou dělat, vidíte, tady se budou dělat sférky, kuličky. Aquí, no aquí. Sí, porque este es el lado que tiene masa. Ah, OK. Takže tahle ta část má masu. Takže kuličky budou, podívejte, kuličky budou tentokrát v této energii, jak vidíte zde. Takže mít kuličky, drazí, je skutečně náročný proces, protože ta masa jakoby je jenom tadyhle ta část. Tak takhle to vypadá. Gracias, yo voy ahora a muestrar
¿Cómo se? Porque vamos a hacer otro video live. Sí. Takže tady se podívejte. Muestra, por favor, la bolita linda. Tak, tady třeba brousí, jo. A tady máme larimárek. Wow, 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 wow. Podívejte. Tak, tady třeba dělá takovouhle larimárkovskou kouličku, brousí, jo, kde jsou části larimárku. Podívejte, a tady je broušení. Jo, muestra un poco, como tú estás brillando, un poco. Tak, takhle se brousí. Hay más lijas, ¿verdad? Tú pones más lijas. Sí, sí. Eso es cua... La primera. Primera. Takže sí. Tohle to je teprve první vrstva. ¿Cuánto lijas usted tiene? Se le da 5 lijas. Takže mají těhle těch kruhů, nebo jak se jim říká, mají 5 druhů, aby se krásně larimárek svítil, aby zářil. Tak, a teďka jdeme tady. Miminka? Miminka, pojď sem. Tak, a tady máme, podívejte, a tady už jsou udělané kuličky, jo, z té masy. Tak podívejte se na to, jak vypadají. Tak, i ahora Javier, hola Javier. Hola. Hola, tak. Javier, son hermanos, to, že to jsou bratři, že jo? Hermano uno, hermano dos y tres. Amigo. No, amigo. Takže tady máme všichni přihlížející. Tak, tady máme kuličku, podívejte, už tady vidíte tu krásu energii, jak se to tady začne spirálově krásně barvit. Tak. Vamos a tallar esta ahora. Ok, vamos a hacer esta. A procesar esta. Super. Tak, a tady podívejte. A takhle se jemně musí brousit každý milimetr. Quanto tiempo dura una bolita? Quanto a batallar? La base 2 minutos. Takže 2 až 5 minut. 5 minut también, no? Sí, para ti, dependiendo. Takže záleží 2 až 5 minut. Porque pueden estar chata, ya que ponen sí. Alguien derecha. Ya ya va cambiando ahí sí. Ahora. Mira, takže podívejte, jak už se mění. Wow, podívejte. Podívejte, už začíná být takhle krásně barevná. A to až se vyleští, to bude ono. Tak, podívejte, tady je na už připravený kousek na kuličky. Tak, podívejte tady. Tak. Mezitím se zatím můžete podívat, tady už se udělali srdíčka, podívejte, jak jsou krásný. Tohle všechno dělá Javier, verdad? Sí, corazones. Tak, podívejte, už jsou tady srdíčka pro vás. Podívejte, už se tady mají vyrovnaný. Tak, kdo si přeje srdíčka, už se tady připravují. Podívejte, růžovoučke. Můžete si vybrat, každý si vybere, každá žena, jaký nejvíc přitahuje. Jo, jako je to s larimárkem, i tyhle ty mušle mají různé barvitosti. Jo. Takže podívejte ještě na to, to ještě není vybroušený, to až se bude brousit, drazí. A tady se budou dělat dírky. Vamos a hacer también los ojitos, ¿verdad? Aquí se puede? Sí, se puede hacer ojitos. Tak, ojitos a uděláme šperky. Tak, podívejte, tady už mám jednu kuličku, která se vám nejvíc líbila. Je o ní velký zájem, tak jsem zvědala, čí bude. Já ji posílám dál, i když se mi taky moc líbí. Tak, ahora vamos a mirar la bolita que está aquí. Tak, podívejte na to. Tatico está sonriendo, lo gusta. Tak, tyhle ty kluci jsou víceméně mými sousedy. Hola Alfonso. A Alfonso je spojníkem, protože já jsem najednou cítila, že bych měla dělat tuhle cty a oni to začali cítit taky, nebo cítit, začali to dělat, jako kdybych to už věděla, že oni tady na tom pracují. Takže to bylo absolutně kosmické spojení. Já tamhle mám dům a tady oni mají dílnu, jo. Takže drazí, to bylo prostě myšlenky,
od nich ke mně, já jsem je slyšela. Proto jsem vlastně byla úplně připravená na tu krásu. Tak podívejte, tady třeba je menší karakol, který má zase úplně jiný vibrace, jo, než tyhle ty už krásný. Tak, podívejte se na to, tady už je částečně obroušená, ale ještě není úplně, podívejte, obě části, takže úplně wow, nádhera. Však uvidíte, až budou hotový. Já jsem vám chtěla tady ukázat, jak to tady vypadá. Takže děkujeme. Gracias. ¿Quieres algo mostrar más? Ah, voy a presentar un corazón. Corazón. Está de esa roja, quiere que haya vuelo. Ok, takže tady se ještě nachází tento nádherný. Dolu je marsonit a tenhle ten má křišťálovou energii. Tenhle ten má u sebe křišťály nebo křemen. Tak, proto je tak průhledný a víceméně patří do řady achátů. Takže je to karibský achát. Tak, miminko, co pak? Co pak? No, ty moje holčičko. Takže tady z tohohle budeme dělat ještě srdíčka, jo, tatíková a ser corazones, ¿verdad, tatíko? Sí. Vamos, mucho amor, no, en el mundo, vamos poner mucho amor, takže hodně lásky, si taky přejou kluci, aby bylo ve světě víc lásky, jsou to velmi milí kluci, tatíko se je hola. Hola. Hola, ahoj, hola. Ahoj. La Republika Čeka. Takže tady vidíte, tady takzvaný achát a pokud někdo byste si přál takovýhle, můžeme poslat karibský achát. Tak. A tady koho tady vlastně rozděluje, jo, je to kalcedon, kalcedony z řady kalcedonitů a je to vlastně podobný, co máme v Čechách, ale je to zase trochu jiný. Tak. Takže tady máme tento žlutý jaspis. Tady je žlutý jaspis. Takže máme tady tuhle nádheru. Tak, tímto vlastně končím, přátelé. Ukážu vám ještě, tady ještě vám ukazujeme srdíčko už hotový. Podívejte se na ně. Kdo si přeje, tady je karibský achát. A už tady bylo.